Ahoj, tady Andrea z Notina. Dnes vám představím jednu z nejsmyslnějších vůní, které znám. Jean-Paul Gaultier, La Belle. La Belle je prostě a jednoduše sexy. Tenhle ultraženský flakonek v sobě skrývá kombinaci hrušky, bergamotu a vanilky. Tři jednoduché prvky, které spolu dokonale ladí. La Belle je orientální sladší vůní s opravdu dlouhou výdrží. Cítím ji na sobě i druhý den, kdy je znát jemný dojezd vanilky. Pokud hledáte vůni, se kterou se za vámi každý chlap otočí, pak La Belle je jasná volba. Navíc existuje i pánská verze Le Beau. Můžete tak se svým partnerem nosit vůni, které k sobě dokonale ladí a nikdo nebude mít pochyb o tom, že k sobě patříte.